Já jsem teda opravdu nečekal, že tohle video budu točit tak brzo. Tak brzo potom tom předchozím videu, který jsem točil. Ale pěkně poprosím do komentáře F pro Concord. Sony oficiálně vypíná Concord. A já jsem teda pěkný na Já jsem zrovna před týdnem točil video o tom, jaký Concord má problémy, jak to na Steamu maximálně hrálo 600 lidí, jak to teď hraje třeba 100 lidí a dneska ráno jsem se probudil, včera večer jsme se vrátili z nákupu, kouknu na mail a kámo, že Concord PlayStation v pátek vypíná servery a hra jde offline. Po 15 dnech, co ta hra byla venku. To je velký špatný. 15 dní ta hra byla venku a Sony ji vyplo. To jsem nikdy v minulosti neviděl, že by se tohle nějaké hře stalo takhle rychle. To je fakt, kámo, takhle rychle. Ta hra byla ve vývoji 8 let. Po 8 letech vyjde, 15 dní běží a už je off, už je vypla prostě. Čus to hotovo. Kámo, to je prostě hrozný, to je hrozný. Já jsem se tak těšil, že si to zase zahraju o víkendu ne, nezahraju, že už to bude offline. PlayStation nám taky vydal ale blogový článek včera, kde napsali právě veškeré informace o tom, co se vlastně stalo, proč to vyply a tak podobně, tak si je dneska společně přečtem, protože jsou tam nějaké informace, které nám dají nějaké indicie, co by se asi mohlo s tou hrou stát do budoucna tak se na to pojďme podívat. Tady je přímo aktualizace z 3. září důležitá aktualizace Concordu. Fanoušci Concordu, pozorně nasloucháme vaší zpětné vazby od uvedení Concordu na PlayStation 5 a PC a chcem poděkovat všem, kteří se připojili k cestě na palubě Nordstar. Vaše podpora a vášnivá komunita, která kolem hry vyrostla, pro nás znamenali celý svět. Jenom já jsem teď skoukal na Twitter a podle těch informací, které jsem nám dohledal, tak Concord byl šestá nejprodávanější hra na PlayStationu. Což je teda zajímavý oproti těm číslům na Steamu. To je fakt prostě kámo hrozně divný s touhle hrou, hrozně divný. Přestože mnoho kvalit zážitků u hráčů rezonovalo, uvědomuje si také, že ostatní aspekty hry a naší, na a naše první spuštění nedopadly tak, jak jsme zamýšleli. Proto jsme se v tuto chvíli rozhodli hru od 6. září přepnout do režimu offline a proskoumat možnosti, včetně těch, které lépe osloví naše hráče. Takže to nejspíš vypadá, že PlayStation tuhle hru teď vypne, bude offline a budou na ní stále pracovat. Já si myslím, že za několik měsíců, doufám, se dočkáme free-to-play verze. Že tu hru překopou a bude zdarma. Ale uvidíme. Mám jenom takové tušení, že by se tohle CCA mohlo stát, že za pár měsíců se to vrátí, nebo Sony možná malinko opraví nějaký ty chyby nebo to studio Firewall, který možná lidem jako vadili a pak tu hru znova vydají, že udělají takový jako druhý vydání té hry a možná to bude větší, ale uvidíme jako zatím víc info tady o tom prostě není. Zatímco určíme nejlepší cestu dopředu, prodej Concordu bude okamžitě ukončen a začneme nabízet plnou náhradu všem hráčům, kteří si hru zakoupili pro PS5 nebo PC. Pokud jste si hru zakoupili pro PlayStation 5 z obchodu PlayStation Store nebo PlayStation Direct, bude vám vrácena částka zpět na váš původní způsob platby. Pokud jste si hru samozřejmě koupili na Steamu nebo Epiku, tak se vám taky vrátí peníze. Já jsem zrovna včera večer právě četl tu zprávu, už jsem nešel na počítač a dneska ráno jsem se probudil a už mi přišel e-mail o Steamu, že hra mi byla vrácená a peníze jsem instantně měl ve Steam peněžence. Což možná je jedna výtka, prostě ty peníze se mi vrátily na Steam peněžence a ne na účet. Nemohl jsem si vybrat, prostě by přišel e-mail a už jsem měl 60 euro, co jsem bral, tak jsem měl už rovnou na Steamu, jo? Rovnou, prostě jak jsem si koupil Dead Island 2, protože je teď ve slevě, tak si zahrál aspoň zombiky. Ale automaticky se nám to vrátí a za tohle Tohle hrozně cením, jo, protože jsou tady nějaký jiný společnosti, který by to vyply a peníze nevrátili, ale tím, že se to stalo 15 dní potom, co ta hra vyšla, tak se automaticky vrací peníze a vy prakticky nemusíte nic řešit, jo, oni to udělají za vás. Já jsem na nic neklik a měl jsem dneska ráno peníze na Steamu, nic jsem neudělal, kámo. Akorát je tady informace, že po vrácení peněz již hráč nebudu mít přístup ke hře, což zase možná je škoda, protože do pátku bych mohl hrát, ale úplně nemůžu, což je za dva dny. A pak je tady ještě informace, že vrácení peněz za nákupy v PlayStation Store může trvat 30 až 60 dní. Takže tam to bude trvat trošičku delší dobu, pokud jste si tuhle hru koupili na PlayStationu. Ale je to smůla? Hele, já, já, fakt jako jediný podle mě Čech jsem tu hru měl rád a oni mi vypli ale jako nevypadá to, že ji vypnou jako definitivně, že se ještě vrátí a možná se právě vrátí jako free to play hra. Uvidíme, co se tady s tím ještě bude dít. Samozřejmě existuje i Discord Discordiácký server, kde přímo vývojáři jako mají svůj vlastní server a tam jako nejsou nějaké jako nový zajímavé informace nebo něco takového, ale můžete se podívat přímo jako na ten server a tady v announcement, announcementech ještě jako komunitní manažeři napsali nějakou zprávu, že si cení prostě té komunity, která se tady na ten Discord připojila, že se tady spoustu lidí připojilo už v první den a sdíleli nějaký screenshoty, game a tak podobně, ale že zatím ještě nemají žádný další informace, které můžou sdílet, ale tenhle ten server ještě zůstane otevřený, říkali tady. Tak uvidíme, jestli ho pak budoucnu vypnou nebo takhle. Ale zrovna nedávno tady ještě zmiňovali, 27. srpna tady dávali ještě zprávu ohledně toho, jak bude vík dvojka, kdy bude vík trojka a jako sdíleli sem informace o tom, co se bude dít příští týden. A najednou se to takhle rychle změnilo. Takže jako úplně nevím, jestli vývojáři sami věděli, že tohle se chystá nebo ne. Já si myslím, že to přišlo z vedení a vývojáři prostě museli vydat hned nějakou zprávu, nebo ty moderátoři, že prostě o tom ten tým možná neměl ani úplně tušení, co se jako stane, ale stalo se to. Jo. Bohužel velký F. Pro Concord do komentářů. Já jsem koukal na ty komentáře, který jste mi psali u toho videa, a chápu prostě, že se některým hra, lidem tahle hra nelíbila a prostě neviděli důvod ty peníze do toho dávat. Ale já si myslím, že možná tímhle, jak to teď konc vypnou a za pár měsíců vydají třeba aktualizovanou verzi téhle hry, vydají to free to play, můžou třeba, já nevím, snížit cenovku, cokoliv, třeba se to zlepší. Třeba ta hra pak bude na úplně jiném levelu a bude lepší, ale mě to fakt bavilo a hrozně mi mrzí, že to teď vyply. Co mi taky přijde divný, že třeba neskusili ještě to aspoň měsíc, dva měsíce nechat běžet a zkusit třeba nějaký free víkendy a tak podobně, ale jako, hele, to je asi můj názor, já jsem fakt jako jediný, koho to asi bavilo, takže chápu, že ne, každý by si to zahrál, i kdyby to bylo zdarma. Já fakt doufám, že předělají ty věci, které lidem vadily, ať už jsou to designy postav nebo nějaký ty gameplay mechaniky, které tam jsou a tak dále. Uvidíme, jestli z toho vyjde nějakou pořádnou hru, ale bohužel Concord je u konce a už si ho nemůžeme zahrát. Je konec. Concord je vyplay. A všem hráčům vrac, vrací peníze. Velký F. No co víc tady o tom říct? To je jako Všechno pro tuhle tu zprávu, ale chtěl jsem tohle video natočit, protože jsem o Concordu točil video a mluvil jsem o tom, jak je to skvělý. Už už to není skvělý. Ale je mi, je, je mi jako líto těch vývojářů, jo. Zase na druhou stranu, oni na té hře pracovali prostě, kámo, 8 let. 8 let tahle hra byla ve vývoji, což je crazy. A teď najednou po 15 dnech tu hru vypnou. Třeba to je k lepšímu, anebo už se Concordu nikdy nedočkáme. Jsem z toho smutný. Nedá se nic dělat. Já si myslím, že to je takhle všechno pro tohleto video. Dejte mi vědět, vy, co si tady o to myslíte a v jakém stavu byste chtěli. Hele. Určitě jsou tady mezi váma lidi, kteří tu hru neměli rádi už jenom z toho, jak to vypadalo, jak to fungovalo, co, co vám na tom prostě vadilo, tak mě zajímá teď, jak byste tu hru chtěli, aby se zase za pár měsíců vrátila. V jakém stavu by se měla vrátit, abyste si ji vyzahráli? Jestli by teda měla být free to play, jestli by měli změnit design těch postav, jestli by měli odstranit ty pronouns, které byly u těch postav, jestli by měli přidat víc modů. Co byste chtěli, aby se stalo, abyste si tu hru zahráli za několik měsíců? kdy ji možná znova uvedou na trh. Dejte mi vědět do komentářů. My se uvidíme co nejdřív u dalšího videa. Děkuju moc krát za zlínutí, děkuju moc krát za podporu a zatím čejo.